Vážení přátelé, vítám vás u další z nahrávek přednášek, které vytvářím pro studenty pneumatologie v rámci certifikátu Launchpad ve školním roce 2024 až 2025. V této nahrávce bych se rád blíže podíval na ovoce ducha, tak jak je popsáno v 5. kapitole listu Galackým. Ovoce ducha je tématem, které je součástí širšího tématu posvěcení duchem a proměňování mysli duchem svatým. Tuto přednášku jsem původně zpracoval jako podklad pro rozhovor pro Rádio 7 a potom jsem ji publikoval na stránkách Spolku letničních křesťanů na www.slkr.cz. Ovoce ducha je seznam křesťanských ctností z 5. kapitoly listu Galackým. Pavel se v této kapitole snaží adresáty přesvědčit, že ovoce ducha je výhodou, kterou jim účast na staré smlouvě nepřináší. Jako by tady Pavel říkal, dejte s Bohem svému židovství, včetně jeho problematiky a včetně jeho nejasností a zkuste raději žít v Kristu. Výhodou, to je ovocem života v Kristu, je ovoce ducha, které nelze žádným zákonem vymáhat. Adresáty listu Galackým byly v zásadě 3 typy lidí. Za prvé to byli křesťané ze Židů, kteří se snažili zachovávat Mojžíšův zákon a chodit do synagog. Za druhé to byli prozelité, čili pohané, kteří se obrátili k židovství a taky se snažili zachovávat Mojžíšův zákon. Věřili stejně jako Židé. No a za třetí to byli pohané, kteří se obrátili ke Kristu, ale židovské zvyky a zákony nedodržovali. Z těchto 3 skupin se stávaly sbory věřících, které počátkem 50. let 1. století vznikaly v Galácii, což byla římská provincie na území dnešního Turecka. Můžeme předpokládat, že adresáty listu Galackým byli křesťané ve sborech, které založil Pavel s Barnabášem na jejich první misijní cestě. O první misijní cestě čteme ve Skutcích 13. a 14. kapitole. Adresáty tedy byli lidé, kteří věřili v Krista, ale pocházeli z rozdílných kultur, což mohlo způsobovat různé kulturní a názorové třenice. Významná část adresátů listu Galackým byla dobře obeznámena s judaismem. Řada z nich se domnívala, že dodržování Mojžíšova zákona, včetně obřízky jako hlavního smluvního znamení tohoto zákona, je stále povinnou součástí křesťanského života. Tito lidé si mysleli, že aby se člověk stal křesťanem, musí se nejprve stát Židem. V listu Galackým právě tohleto přesvědčení Pavel vyvrací. V listu Galackým v prvních 2 kapitolách Pavel představuje takové základní teze toho listu a tvrdí, že tady tyhle základní teze, tohleto evangelium, nepřevzal od žádného člověka, ale přímo od Pána Boha. V 1. kapitole v 11. až 12. verši čteme: Oznamuji vám, bratři, že evangelium, které jsem vám zvěstoval, není podle člověka. Neboť jsem je nepřevzal, ani se mu nenaučil od člověka, ale skrze zjevení Ježíše Krista. No a v 2. kapitole Galackým ve verši 20 vidíme takovou základní tezi a možná takový nejhlavnější a ústřední verš tady tohoto listu. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. To je velmi hutné shrnutí celého evangelia. Pavel říká, nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, takže Pavel uznává, že ještě je v těle, ale žije ve víře v Syna Božího, který si ho zamiloval a vydal sebe samého za mne. A to je také důvodem, proč nežije už on, ale v něm žije Kristus. Potom v sérii v celkem 10 argumentů v listu Galackým ve verších 3.1 až 5.12 Pavel vyvrací názory těch, kdo by chtěli křesťanství požidovštit. Je to opravdu taková šňůra 10 argumentů, které na sebe navazují a jejich společným záměrem je říct, ne, křesťanství není podřízeno židovskému zákonu a už se nemusí židovským zákonem řídit. Jak přesně to Pavel dělá, to se probírá v listu Galackým a Římanům a je možné, že se k tomu někdy v jiném čase dostaneme. V závěrečné části popisuje Pavel praktickou podobu života v Kristu.
To jsou verše 5.13 až 6.10. Právě v této praktické části listu nacházíme seznam ovoce ducha. Základní tezí, kterou Pavel ještě v 5. kapitole Galackým hájí, je: nespoléhejte se na židovský zákon a nedávejte se obřezat. Těm, kdo se dávají obřezat, Kristus nic neprospěje, jak se píše v 5. kapitole listu Galackým ve 2. verši. Hle, já Pavel vám pravím, že dáváte-li se obřezávat, Kristus vám nic neprospěje. A pokud někdo hledá ospravedlnění v Mojžíšově zákoně, potom Pavel říká ve 4. verši, že vypadl z milosti. Zbavili jste se Krista, vy, kteří hledáte ospravedlnění v zákoně. Vypadli jste z milosti, říká Pavel ve 4. verši 5. kapitoly listu Galackým. Do tohoto kontextu Pavel promlouvá a snaží se svým původním čtenářům vysvětlit, že chodit duchem je daleko lepší způsob života víry, než snaha o dodržování zákona. Jak píše Pavel ve verších 5 až 6, neboť my v duchu na základě víry očekáváme naději spravedlnosti. Neboť v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. No a potom v 16. verši na to navazuje a říká: říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Chodit v duchu je daleko lepší, než spoléhat na židovskou identitu, protože, jak se píše ve verši 6, v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. A proto, že láska k bližnímu je naplněním zákona. Jak čteme ve verši 14, neboť celý zákon je naplněn v jednom slovu. Budeš milovat svého bližního jako sebe samé. Život v duchu Pavel klade do kontrastu s životem podle zákona. A to zejména s ohledem na ovoce obojího. Pavel tady jakoby říká, že zatímco dodržování Mojžíšova zákona člověka nijak neochrání od skutků těla, život v duchu má daleko lepší ovoce. Všimněme si této myšlenky ve verších 13 až 23. Abychom si uvědomili logickou posloupnost Pavlova argumentu, uvedu hlavní sdělení veršů jen ve zkratkách. Ve verších 13 až 14 čteme, že skutečným naplněním zákona je láska k bližnímu. Byli jste přece povoláni do svobody, bratři, jen aby se vám ta svoboda nestala záminkou pro tělo. Vy však skrze lásku služte jedni druhým, neboť celý zákon je naplněn v jednom slovu. Budeš milovat svého bližního jako sebe samého. Ve verši 15 Pavel naznačuje, jenže vy se navzájem požíráte. Ve vašem společenství není láska, tudíž nenaplňujete zákon. Jestliže se však navzájem koušete a požíráte, dávejte si pozor, abyste nebyli jeden druhým pohlceni. Ve verších 16 až 18 Pavel ve zkratce říká: pokud to chcete napravit, pak choďte duchem, který vám dá sílu nedokonat žádosti těla. Pokud jste vedeni duchem, nejste pod Mojžíšovým zákonem, protože duch ten zákon ve vás a skrze vás naplňuje. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Tělo žádá proti duchu a duch proti tělu, neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. Jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. Ve verších 19 až 21 Pavel vyjmenovává skutky těla a uvádí takové, které škodí bližním v rámci církevního společenství. Skutky těla jsou zřejmé. Jsou to cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezuzdnost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení, sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. To vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičně Boží království. Ve verších 22 až 23 Pavel říká: duch naproti tomu a v kontrastu s tím dává ovoce, které ruší skutky těla. To je ten užitek ducha a ten důvod, proč spoléhat na život v duchu spíše, než na život podle Mojžíšova zákona. Proti tomu se zákon neobrací a není to něco, co by se dalo zákonem vymáhat. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon.
A já to proti takovým není žádný zákon rád chápu, jako na tohle není žádný zákon. Na tohle to zákon nestačí. Nejenom, že proti tomu ten zákon není, ale ono se to tím zákonem vlastně nedá ani vymáhat. Pavel tedy chce pozitivně vyzdvihnout práci Ducha Svatého v nás jako zásadní výhodu. Ovoce to je výhoda, kterou život podle zákona nenabídne. Pavel jde dokonce tak daleko, že říká, duchem choďte a žádost těla nedokonáte ve verši 16, protože duch žádá proti tělu, abyste nečinili to, co byste sami chtěli, verš 17. Tento verš vlastně neznamená, že tělo je souhrn nějakých temných pudů, které nás mohou kdykoliv ovládnout. Pavel nám tady naopak velmi směle deklaruje, že duch nad tělem vždycky vyhraje. Mojžíšův zákon je na hřích krátký, protože zákon pouze popisuje, jak by věci měly být. Naše vlastní vůle může ochabnout a náš úsudek nás může zradit. Ale vedení duchem působí, že tělesnost není dokonána a že zákon naplníme v jeho původním smyslu, tak jak byl původně zamýšlen. To je ta výhoda, kterou nám chození duchem poskytne. Pojďme se podívat na pár dalších detailů v praxi místního společenství. S ohledem na Pavlův výběr skutků těla a ovoce ducha se můžeme domnívat, že jedním z předních problémů adresátů byly špatné vztahy v rámci jejich místního sboru. Adresáti se podle Pavla kousali a požírali, jak čteme ve verši 15. Skoro to až vypadá, jako by Pavel adresátům říkal, vy chcete zachovávat zákon, zakládáte si na obřízce, ale podívejte se, kam vás to dostalo. Podívejte se, kam jste s tím přišli. Vaše sbory jsou v pěkné brindě. Navzájem se koušete a požíráte. Vaše vztahy jsou u ledu a hrozí, že se navzájem pohltíte. Raději vám ve verších 16 až 24 napíšu, jak má křesťanský život vypadat. Pokud jde o 15 uvedených skutků těla, můžeme si povšimnout několika věcí. Za prvé, 3 se týkají sexuální morálky. A to smilstvo, sexuální nečistota a neslušné chování. Smilstvo, to je řecky porneia. Porneia, to je takový všeobecný termín pro smilstvo. Pavel ho používá ještě na několika místech v Novém zákoně. A je to termín, který je odvozený od slova porné. Porné to znamená nevěstka. A porneia je všecko, co souvisí s nevěstkou. Čili jakýkoliv nevhodný a nelegitimní sexuální styk nebo sexuální vyjádření, které probíhá prostě mimo zákonný rámec, mimo kontext manželství a mimo to, jak se na to dívá Bible a jak to vidí Bůh. Pak je tady sexuální nečistota a katarzia. To může zahrnovat různé nevhodné myšlenky, nevhodné řeči, možná blbé vtipy na toto téma. Pak je tady neslušné chování a selgeia. To může zahrnovat různé nevhodné posunky, nečisté chování vůči opačnému pohlaví a tak dále. Za druhé, mezi skutky těla vidíme 2 případy jinak excesivního chování. A to je opilství, medhaj, a bezúzdnost, komoj. Opilství, to je jasné, to je, když se někdo prostě opíjí takovým způsobem, že to ovlivňuje jeho chování. A bezúzdnost, komoj, to je takový všeobecný termín, který můžeme vztáhnout na jakékoliv chování, které je prostě divoce následující nějaký pud, nějakou touhu, nějaký třeba koníček, nebo nějaké dobré jídlo, nebo něco takového, co nás prostě hrozně přitahuje a my to bezúzdně konzumujeme. Za další, 2 z uvedených skutků těla se týkají náboženských přečinů. A to je modlářství, eidololatreia a čarodějnictví, farmakeia. Do modlářství bych zahrnul jednak teda modlářství v tom takovém klasickém pohanském slova smyslu, ale klidně bych tam zahrnul i bezúzdné následování různých celebrit nebo kulty osobnosti, které vidíme jak ve světě, tak i v církvi. Modlářství bych definoval jako ochotu obětovat čas, energii, peníze nebo majetek bez nároku na odměnu čemukoliv, co není Bůh. To je podle mého názoru modlářství.
Věci jako chození do práce sem nepatří, protože do práce člověk chodí s nárokem na odměnu. Služba partnerovi nebo dětem sem taky nepatří, protože to jsou věci, které nalezneme jaksi ustavené i samotnou Biblí a probíhají v kontextu určitého smluvního vztahu. Patří sem všechno, co člověk dělá, platí, do čeho vkládá energii, pro co se obětuje, bez nároku na odměnu pro sebe a co není Bůh. To je podle mého názoru modlářství. A nechávám na vaší úvaze, co všechno by to mohlo být. No a pak je tady čarodějnictví. Tak sem spadá všechno možné, počínaje věštěním a různým výkladem karet a konče různými homeopatiky. Je to tedy všechno, co se snaží nějakým způsobem zmanipulovat nevědecký, nehmotný, podivný, takový kvazi náboženský princip za účelem dosažení nějaké výhody. Bohužel i mezi křesťany nalezneme různé formy čarodějnictví, když se zvlášť někteří charismatiční křesťané snaží třeba vytvářet různé klíče, jakým způsobem uvolňovat boží moc skrze naše skutky, anebo jakým způsobem tvořit klíče k výkladu snů skrze naše vlastní poznání a naši vlastní moudrost, skrze něco, co není zakotveno v samotné Bibli. To všechno může spadat do tady těchto náboženských přečinů. Za další si musíme všimnout, že 8, čili většina z těch skutků těla, se týká špatných mezilidských vztahů. Je tady uvedeno nepřátelství, echtraj, řevnivost, eris, žárlivost, zélos, hněvit, hýmoj, bezohledná žádost, erithejaj, skupinkování, dychostasíjaj, názorové rozdělení, hajresis a závist, vtónoj. 8 z uvedených skutků těla, čili jejich nadpoloviční většina, se týká špatných mezilidských vztahů. To si myslím, že je docela příznačné a naznačuje to, o co tady Pavlovi vlastně šlo. Můžeme říct, že tento seznam, stejně jako seznam ovoce ducha, je jenom reprezentativní a ne vyčerpávající. Pavel sám ve verši 21 za seznamem dodává a podobné věci. A podobné věci se v takových seznamech mohou nacházet. Některé překlady na základě textových odchylek v původním řeckém textu přidávají před smilstvo ještě cizoložství, mojcheja ve verši 19 a za závidění přidávají ještě vraždy, to jsou fónoj ve verši 21. Vzhledem k novějšímu textu je to ale nadbytečné. Pavel se v tomto seznamu zřetelně zaměřuje na nedobré jevy v mezilidských vztazích. Všimnout si můžeme i toho, že chybí majetkové neřesti. Zlodějství, chamtivost a chtíč je neprůkazné, ale docela dobře možné, že Pavel některé neřesti vynechal, například ty majetkové neřesti, majetkové přečiny, aby zdůraznil ty, které se zvláště týkaly zmíněného vzájemného kousání a požírání mezi členy těch místních galackých sborů, čili zmínil záměrně takové neřesti, které se týkaly špatných mezilidských vztahů. Za seznamem neřestí se nachází seznam ctností známý jako ovoce ducha. Slovo ovoce, řecky karpos, se dá v kontextu Pavlovy argumentace překládat i jako výhoda nebo užitek. Ovoce ducha je doslova výhoda ducha nebo užitek ducha. Právě takto toto slovo Pavel používá v Římanům 6. kapitole, 21. verši. Jaký jste tehdy měli užitek, karpon, z těch věcí, za něž se nyní stydíte, neboť jejich koncem je smrt. Ovoce, to je užitek. Tady toto ostatně vyplývá i z doslovného chápání té metafory ovoce ducha. Ovoce je v první řadě zemědělský výnos. Je to něco žádaného, co přináší zemědělci nebo zahradníkovi zisk. Každý, kdo má zahrádku a pečuje o ní a má na ní všelijaké ovocné stromy nebo jiné plodiny, tak vám potvrdí, že sklízet dobré ovoce nebo dobrou zeleninu ze záhonků, to je něco skvělého. Přináší to dobrý pocit. Nejenom takové to, jakože hurá, ušetřím, protože si to nemusím kupovat v obchodě. Je to něco víc, je to prostě dobrý pocit z toho, že země člověku dává na tady tomto stromě nějaké dobré, chutné, zdravé ovoce. Ovoce ducha je tedy výhodou, užitkem, výnosem, který život pod zákonem nenabídne.
Ani tento seznam, ani seznam ovoce ducha není vyčerpávající. Uvedena není například spravedlnost. Ve Filipským 1.11 například Pavel hovoří o ovoci spravedlnosti, naplnění ovocem spravedlnosti, které nesete skrze Ježíše Krista ke slávě a chvále Boží. No a tady v tomto seznamu ovoce ducha se o spravedlnosti jako o ovoci nepíše. Není to teda úplně totální a vyčerpávající seznam. Někteří komentátoři poukazují na to, že Pavel ve verši 22 uvádí ovoce v jednotném čísle. Možná tím podle některých chtěl zdůraznit, že jednotlivé uvedené ctnosti jsou projevy ovoce ducha, které je pouze jedno, Kristus v nás. Galackým 2.20. Nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. Může se však také jednat o Pavlův stylistický rys. Pavel užívá slova ovoce, karpos, podobně, jako jej užívá čeština, kdy jednotné číslo označuje větší množství věcí stejného druhu. V češtině je ovoce podstatné jméno látkové. Ovocem ducha tedy je za prvé láska, agape. Láska je uvedena na prvním místě, a to ne náhodou. Věrná a vytrvalá láska je ve Starém zákoně božím postojem k Izraeli. Například Ozeáš 11.1. Když byl Izrael mládencem, zamiloval jsem si ho, z Egypta jsem povolal svého syna. Láska je samotnou boží podstatou. Bůh je láska, jak čteme v prvním listu Janově ve 4. kapitole ve verších 8 a 16. Láska je prostředkem poznání Boha. Římanům 5.5. Boží láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého, který nám byl dán, a tím poznáváme, že naděje neklame. Naděje neklame, protože boží láska je vylita skrze Ducha Svatého do našich srdcí. Láska je motivem Kristova díla spásy. Jan 3.16, nejvíc známý verš. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. A ostatně v Galackým 2.20 čteme, že žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Pro Pavla je láska předpokladem správného používání duchovních darů. V 1. Korinským 12.31 Pavel říká, že ukáže Korinťanům ještě vzácnější cestu. A potom následuje 13. kapitola 1. Korinským, která je o lásce, kde Pavel říká, že i kdybych mluvil jazyky lidskými, andělskými a měl různé další duchovní dary, které tam jsou zmíněny, bez lásky stejně nic nejsem. A pak tam v této kapitole lásku popisuje, jaká je. Od 4. verše čteme, láska je trpělivá, dobrotivá, láska nezávidí, láska se nevychloubá a není domýšlivá, nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nerozčiluje se, nepočítá zlo, neraduje se z nepravosti, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží, láska nikdy nezanikne. Pavel tedy má na mysli takovou dokonalou sebeobětující lásku. Láska tady neznamená dobrý pocit ze sebenaplnění. Když někoho miluji a cítím se z toho dobře a cítím se přitom dobře, jak ho miluji. Láska je nezištné sebevydání druhému a je tudíž vedoucím protikladem skutků těla. V jádru skutků těla mnohdy spočívá sebeláska, touha po seberealizaci. Láska je toho opakem. Podle mého názoru nejužitečnější definice lásky je, že láska je vůle ke změně ve prospěch milované osoby. Láska je vůle změnit se ve prospěch toho, koho miluji. Ten, kdo miluje, sám sebe opouští, nechce zůstat stejný, chce se změnit ve prospěch toho, koho má rád. Druhým ovocem ducha je radost, chára. Radost je tady uvedena mezi ostatními etickými vlastnostmi jako ctnost, která nevyplývá z pocitu osobního dobra, ale z Ducha Svatého, jak píše Pavel v Římanům 14.17, vždyť Boží království není pokrm a nápoj, nýbrž spravedlnost, pokoj a radost v Duchu Svatém. Je to radost v Duchu Svatém. Život v Kristu je životem v radosti, která nehledí na vnější okolnosti. Uvědomme si, že nejradostnější Pavlův spis je list Filipským, psaný z vězení. Nezáleží tedy na vnějších okolnostech. Pramen té radosti, stejně jako pramen lásky, není v druhé osobě nebo ve vnějších okolnostech. Nejde o to, koho já miluju a jestli je moje láska opětována a o to, jestli mi je dobře, jestli já se mám.
Jde o to, jestli mě Bůh má a jestli boží láska je v mém srdci a jestli boží radost je v mém srdci. Z toho pramení ovoce ducha. Z Ducha Svatého ve mně, protože ve mně žije Kristus. Třetím ovocem ducha je pokoj, eirene. Ten je z biblického hlediska takovou zvláštní kategorií. Boží pokoj, hebrejsky šalom, je jednou z jeho vlastností a také božím cílem pro celý boží lid. Dá se říct, že všichni dnes spějeme k tomu budoucímu eschatologickému horizontu, na kterém nás čeká boží pokoj, boží šalom. Boží šalom to znamená boží uspořádání věcí, dokonalé a pokojné, takové, jaké má být. Je to důležitá teologická kategorie ve Starém i v Novém zákoně. Tento pokoj nám zajistil kníže pokoje Ježíš. Ježíš je kníže pokoje, jak se píše v 9. kapitole Izajáše. Neboť chlapec se nám narodil, syn je nám dán, na jeho rameni spočinulo panství, dal mu jméno podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. To je sar šálom, šálom, boží pokoj. To je cíl pro celý boží lid. Pokoj v Novém zákoně není ani tak otázkou duševní rovnováhy, tak jak se to chápe dnes, nějaký jako psychologický stav, ve kterém je člověk pokojný. I když i to je důležité, i když i to je součástí toho ovoce ducha, je to spíš otázkou pokoje v pospolitém životě. V Kristu se zakládá pokoj mezi Židem a pohanem. V Efeským 2.14 čteme, že Ježíš je náš pokoj, náš eirene. On oboje učinil jedním a zbořil rozdělující hradbu, ve svém těle zrušil nepřátelství. Jaké nepřátelství mezi tím Židem a tím pohanem, takže z nich dvou udělá jednoho nového člověka. Z toho vyplývá, že i my máme usilovat o pokoj ve společenství, jak se píše v Římanům 14.19, a tak usilujme o to, co vede k pokoji a o to, co slouží k společnému budování. Čtvrtým ovocem ducha je trpělivost, makrothymia. Trpělivost zde znamená především dlouhodobý, kladný a otevřený postoj vůči těm, kdo člověku odporují nebo mu svým chováním nejsou po vůli. Nejde o trpělivost ve smyslu opaku prchlivosti. Byť i taková trpělivost je důležitá. Jde o dlouhodobé snášení těch, kdo nám odporují, bez podnikání nějakých odvetných opatření. Jde o etickou kvalitu určenou pro život ve společenství. Pátým ovocem ducha je laskavost, chrestotes. Laskavost je aktivním protikusem pasivní trpělivosti. Jde o činné vyjádření lásky vůči všem, včetně těch, které musí naše trpělivost snášet. Boží laskavost k nám se prokázala v Kristu, jak čteme v Efeským v 2. kapitole 7. verši, aby ukázal v budoucích dobách oplývající bohatství své milosti v dobrotě k nám. To je to chrestotés, tady chrestotéty, v Kristu Ježíši. Takže boží laskavost k nám se prokázala v Kristu. Naše laskavost k druhým se ukazuje v nezasloužené laskavosti z naší strany vůči nim. Je to aktivní protikus pasivní trpělivosti. Šestým ovocem ducha je dobrota, agathosíne. Ta je svou povahou velmi blízká laskavosti. Lze však říci, že konkrétní skutky laskavosti objímá jako výrazná charakterová vlastnost, která se projevuje v celkovém projevu a dlouhodobém výrazu osobnosti. Dobrota znamená zamýšlet dobro, plánovat dobro, strategicky prosazovat dobro vůči druhým namísto nedobra. Takže tam, kde je nějaké nedobro, a může jít o nedobro společenské, o nedobro v zákonech, o nedobro v nějaké socioekonomické situaci, o nedobro v nastavených pravidlech, o nedobro v životě nějakého člověka, tam přichází člověk s touto dobrotou a strategicky plánuje omezení toho nedobra a jeho nahrazení dobrem. Sedmým ovocem ducha je věrnost, pistis. Věrnost je opět etická vlastnost odvozená od božího chování k nám. Boží věrnost je součástí jeho podstaty a nemůže být zrušena nevěrností druhé strany.
Tak to ostatně čteme ve 3. kapitole Římanům, ve 3. verši. Co tedy, když někteří byli nevěrní, nezruší jejich nevěrnost věrnost Boží? Ptá se Pavel a hned v následujícím verši na to odpovídá naprosto ne. Jo? Nic ani naše nevěrnost nemůže zrušit věrnost Boží, tu Boží pistis. Podstatou této věrnosti je, že člověk je věrný, i když někdo mu je nevěrný. 8. ovocem ducha je mírnost, prautes. Mírnost zde označuje vlastnost mírného úsudku o sobě samém a mírného soudu o druhých. Pavel například Korinťany napomínal skrze mírnost Kristovu ve 2. Korinským 10.1. Já sám Pavel vás napomínám skrze tichost a mírnost Kristovu. Já, který tváří v tvář jsem mezi vámi pokorný, ale když jsem vzdálen, jsem k vám smělý. Což znamená, že byl vůči nim v napomínání vlídný a nesoudil je na dutě. Mírnost je tím, co brání bezohledné ctižádosti a přísnému sudičství. Někdy se člověku stane, že dojde na nějaké místo, například do jiné rodiny nebo na jiné pracoviště, nebo vidí nějakou situaci, nebo přijde do nějakého sboru a vidí tam něco, co opravdu není v pořádku a zasloužilo by si to určité napomenutí. Člověk, který nemá toto ovoce ducha, nemá tuto mírnost, tak se hnedka začne halasně realizovat v tom samotném napomenutí. To si dělají srandu teda, že tady tohle to takhle mají, já bych to udělal úplně jinak, tohle to je špatné, nemorální, nebiblické, takové a makové. No, mírný člověk, který se vykazuje ovocem ducha, jímž je mírnost, tak přichází a napomíná, ale napomíná mírně. Nesoudí nikoho na dutě. Takový člověk nehaleká rozšafně nad nějakou nedobrou vlastností, nad něčím, co třeba napomenutí zaslouží. Mírnost je tím, co brání bezohledné ctižádosti a přísnému sudičství. 9. ovocem ducha je sebeovládání, enkrateia. Sebeovládání, enkrateia značí takovou kvalitu, která zabrání životosprávným výstřelkům. Obecně je sebeovládání nitrovláda. Vládnu sám nad svým nitrem, nad tím, co je ve mně. Ten, kdo se ovládá, vládne nad svým nitrem a rozhoduje o tom, co a jak se v něm bude cítit, myslet, prožívat. Rozhoduje o svém vnitřním hlasu a rozhoduje o svých plánech a o tom, co vykoná. Člověk, který nemá sebeovládání, tak má sklony k impulzivnímu jednání. Tohle udělám takhle. A tenhle mě naštval, hnedka zareaguju. Hnedka tohle, hnedka tamhleto. Naopak člověk, který sám sobě vládne, tak vládne nad tím, co si on sám myslí a sám to rozsuzuje. Vladař rozsuzuje to, co se děje v jeho království. A taky člověk, který sám sebe ovládá, vlastně má různé svoje myšlenky a názory a pohnutky a touhy jakoby pod sebou a mezi nimi dává špatné na jednu stranu a posílá je pryč a vybírá dobré a ty nechává vyniknout. To je tedy sebeovládání. Tak, pojďme se teď podívat, co vlastně s tím. Ovoce ducha a skutky těla, to jsou takové dva seznamy. Ovoce ducha, to je seznam ctností, čili dobrých vlastností, a skutky těla, to je seznam neřestí, čili špatných, nevítaných vlastností. Takovéto seznamy ctností a neřestí byly ve starověku mezi rétory a filozofy běžné. Jejich smyslem bylo doporučit ctnostný způsob chování, vychválit určitého dobrého, ctnostného člověka a naopak jiného nelibého člověka skritizovat vyjmenováním seznamu jeho neřestí, jeho špatných vlastností. Pro starověké řečníky, a musíme si uvědomit, řečnictví to bylo tehdy pro Řeky takový hlavní národní sport. Jo? Řečníci to byla zvláštní kategorie vzdělanců, kteří se cvičili v přesvědčovacích schopnostech, ve schopnostech přednášet nějaký hezký přednes. Řečníci měli tady takovýto zvyk. Někdy si vybrali nějakou osobu a tu osobu vychválili. Například Gaius Julius Caesar, to je tak skvělý člověk, úžasný vojevůdce a je taky oblíbený mezi svými vojáky a je skvělý řečník a politik a kdo ví, co ještě. A mezi jeho dobré vlastnosti se počítá síla, mužnost, inteligence a všechny takovéto možné věci.
A možná, že řečníci používali i některé vlastnosti, které vidíme v našem ovoci ducha. Naopak, když bylo potřeba někoho tak trošku zhodit, tak se řeklo, no, ten Marcus Junius Brutus, takového pacholka, aby pohledal. To je člověk, který je zrádce a je sobecký a je hloupý a je nevím jaký ještě. Takže seznamy ctností kontrastovaly se seznamy neřestí. Tak to mezi starověkými rétory bylo. Toto nám ukazuje na jednu zajímavou a zvláštní věc. Pavel tady totiž ovoce ducha ani skutky těla nespojuje s konkrétní osobou, nebo s nějakou třeba etnicky, národnostně vymezenou skupinou osob nebo jinak vymezenou skupinou osob. Pavel to spojuje s jinak vymezenými skupinami osob. Seznam neřestí přičítá těm, kdo se snaží žít pod zákonem, ale přitom páchají své volné skutky, zatímco seznam ctností aplikuje Pavel na ty, kdo se dávají vést duchem, protože v nich žije Kristus. Tahle ta schematičnost je velmi záměrná a odpovídá dobové řečnické praxi. Skutky těla jsou tím, co člověk ve své přirozenosti chce konat, co ho napadne, pro co se rozhodne a co dokoná. Ovoce ducha je naproti tomu, co roste spontánně, pokojně, samo od sebe, díky Duchu Svatému, který je v nás. Je-li tedy takovým leitmotivem listu Galackým to, co čteme ve verši 2.20, nežijí už já, ale žije ve mně Kristus, pak ovoce ducha je tohoto verše vlastně přirozeným důsledkem. Ovoce je něco, co nese povahu svého rodiče. Nese to povahu toho stromu, té větve, na které se to urodilo. A jestliže ve mně žije Kristus, tak i na mě se urodí ovoce ducha, které pochází z Krista skrze Ducha Svatého. Nejsem to já, kdo je mírný. Já naopak nejsem moc mírný, ale Kristus ve mně je mírný. Kristus ve mně se raduje, vytváří pokoj. Je laskavý, je dobrotivý, je tichý. Kristus je tichý. Ovoce ducha je, jak říká Craig Keener, charakterem ducha Ježíše Krista, který v nás žije. Pojďme se podívat ještě na takové 3 důležité skutečnosti. Za prvé, ovoce ducha nelze vymáhat zákonem. Hned za seznamem ovoce ducha Pavel dodává, že proti takovým věcem, jako je toto ovoce ducha, není žádný zákon. Čtenář znalý Mojžíšova zákona tomuto rozuměl tak, že ovoce ducha je logickým důsledkem správné aplikace tohoto zákona a skutky těla jsou naopak jeho přestoupením. Pohanští filozofové nebo pohané obecně si sice pod termínem zákon představovali něco trošku jiného než Židé, ale i pro ně by bylo tohleto Pavlovo použití slova zákon srozumitelné. I pohané chápali, že morální hodnoty regulují lidské počínání. Když tedy Pavel ve verši 23 říká, že proti ovoci ducha není žádný zákon, tak tomu mohli pohané rozumět i jako by Pavel říkal, na to žádný zákon není. Nebo jako by říkal, ovoce ducha není regulováno zákonem. Není proti zákonu, ani ho nelze zákonem vymáhat. Nikdo nemůže nikomu zákonem přikázat, ty měj lásku, ty buď teďka radostný, ty buď teďka pokojný, ty buď trpělivý. To se zákonem nedá přikázat. Na to nejsou žádné paragrafy. Protože to nejsem já, kdo to ovoce jakkoliv vyrábí, ale je to duch Kristův, který mi zprostředkuje Kristův charakter a vštěpuje ho do mě. Za druhé, ovoce ducha je užitek života v Kristu. Pokud by bylo možné jednoduše zákonem skutky těla zakázat a ovoce ducha přikázat, pak bychom Krista nepotřebovali. Jenže tak to nejde. Tu výhodu, kterou máme v Kristu, nelze regulovat zákonem. Nelze to vymáhat přísnou disciplínou. Ovoce je totiž něco, co roste svým tempem a uzrává ve svůj čas. Zahradník může vytvořit vhodné podmínky, odstranit škůdce, zalévat, ale ovoce musí uzrát samo. Věřím, že tady sem do tohoto
Věřím, že tady sem k této myšlence ta metafora ovoce ducha vlastně přesahuje. Ovoce je něco, co se musí nejprve urodit na nějakém stromě, musí to překonat určitá nebezpečí, jako například jarní mrazíky nebo škůdce nebo nějaké choroby, které mohou ovoce napadat. Jo? A pak to musí mít dostatek slunce, dostatek vláhy, vhodné prostředí k tomu, aby to mohlo růst. To se týká vlastně jakéhokoliv běžného ovoce, které na stromech nebo na keřích roste. Disciplínou můžeme odstranit překážky, které by tomu ovoci ducha mohly bránit nebo by ho mohly poškodit. Ale nemůžeme nijak přispět k tomu, aby se to ovoce ducha v nás urodilo. Prostě protože to je ovoce ducha a ne ovoce naší disciplíny. Takže pokud si někdo například říká, že mu chybí sebeovládání, ta enkrateia, což je podle mě velmi důležité ovoce ducha v životě křesťana a celkově jakoby něco, co člověku otevírá cestu ke zralosti, tak takový člověk si musí uvědomit, že posilováním osobní disciplíny lze dosáhnout určitého úspěchu, určitého užitku, ale k té disciplíně se musí přidružit trpělivost v očekávání na Ducha Svatého, který to ovoce nechává v nás uzrát. Musíme si tedy uvědomit, že ačkoliv disciplínou a výchovou se dá tomu ovoci ducha vytvořit prostor, a nepopírám, že to tak opravdu může být, a jsem rád, že jsme součástí kultury, která je poměrně ctnostná v tomto ohledu, tak tím, kdo nechává to ovoce ducha opravdu dozrát, je Duch Svatý. Za třetí z toho vyplývá, že ovoce ducha není podmíněno vnějšími okolnostmi. Stejně jako na jabloni nemůže uzrát nic než jablko, nemůže Kristus ve mně tvořit nic než ovoce ducha. Špatnou péčí mohu o úrodu přijít, to je pravda. Když se člověk nepohybuje ve vhodném prostředí, může o úrodu ovoce ducha přijít. Zároveň ale nemohu Krista ve mně ovlivnit, aby snad tvořil cokoliv jiného než ovoce ducha. Ovoce ducha není ani zrcadlem mých vnitřních tužeb, toho, co já chci, není ani výsledkem dobré shody náhod nebo dobrého životního počasí, když se dobře vyspím, když jsem dobře zajištěný, když mi od rána všechno pěkně klape, mám to rád, ale to není něco, co by ve mně tvořilo ovoce ducha. Je to něco, co dává Duch Svatý, aby to ve mně rostlo, třeba i proti mým tužbám, třeba i proti okolnostem, ve kterých se nacházím. Jak to tedy prakticky dělat? Ovoce ducha nemohu natrénovat, ale mohu vytvořit dobrý prostor pro jeho růst, protože Kristus, který je ve mně, je živý a je stále se mnou. Tady si musíme uvědomit, že Ježíš nás nikdy nebude ovládat jako bezduché loutky. Ježíš nás zve k následování. Pokud já nemiluji, Ježíš ve mně miluje a zve mě, abych taky miloval. Pokud já jsem sobecký a provádím různé skutky těla, Ježíš ve mě oslovuje a říká, pojď, už nebuď nečistý, nebuď závistivý, ale měj trpělivost a buď dobrý. Už nebuď hněvivý, ale radši mírný. Už nemusíš být řevnivý a nezdravě ctižádostivý. Už se nemusíš mstít a nemusíš o nikom smýšlet nepěkně. Na to se Pána ptám, jak na to, co mám dělat? Co pak nevidíš, jaký jsem zlomyslný a agresivní? A Pán Ježíš na to říká, co pak ty nevidíš, jaký já jsem laskavý a mírný? A toto můžeme vztáhnout i k našim vlastním osobám, i k nám samotným. Ten, kdo dává ovoce ducha, Kristus v nás, sám to ovoce ducha má. Takže když já nemám lásku, já se učím od Krista, jak tu lásku mít. A já mohu mít jistotu, že Kristus mě touto láskou miluje. Že ze mě má radost, že mě zve do svého pokoje. Že se mnou je trpělivý, že vůči mě je laskavý, vůči mě je dobrý, věrný a vůči mě je taky mírný v soudu. Ježíš je vůči nám mírný v soudu. To, že nemáme vždycky tolik ovoce ducha, jak bychom měli mít,
se děje proto, že jsme stále v tomto padlém světě. Dokonalost ovoce ducha se nachází na tom eschatologickém horizontu, který k nám proniká. Ovoce ducha, které se v nás rodí, je takovým symbolem a případem Božího království na zemi. Podobně jako některé zázraky, podobně jako vedení Duchem Svatým v tomto světě. Je to Boží království, které v nás pomalu převládá. A pomalu převládá i v církvi okolo nás, ale ještě tady není. Na to dobré, opravdové ovoce ducha, které nebude zatíženo žádnou tělesností, žádným skutkem těla, na to si můžeme počkat. A to nás čeká na tom eschatologickém horizontu zaslíbení, který je před námi a ke kterému se neustále přibližujeme. Co říci závěrem? V 5. kapitole Galackým Pavel uvádí do kontrastu 2 přístupy k životu. Na jedné straně spoléhání na účast na staré smlouvě s jejím znamením obřízky, s poslušností Mojžíšovu zákonu. Na druhé straně spoléhání na Ducha Kristova v nás. Výhodou spoléhání na Ducha Kristova je ovoce ducha. Je to výhoda, která funguje, aniž by bylo nutné vymáhat ji zákonem. Ať už tím Mojžíšovým, nebo jakýmisi pravidly, etiky, morálky a dobré výchovy. Protože jde o ovoce ducha, ne o ovoce naší vlastní snahy. Ovoce ducha jako takové je zároveň jakýmsi zábleskem působení ducha v nás a mezi námi. Vždy, když laskavost, dobrota, trpělivost a mírnost převáží, zvítězí nad takovým otrlým vztekem, je to, jako by se kousek nebe dostal na zem. A jako by na tom místě vzniklo územíčko Božího království mezi námi. Někdo se může zamyslet a ptát se, jak to, že někdy to ovoce ducha a někdy se zdá i, že i až takové nadpřirozené ovoce ducha mají i lidé, kteří třeba vůbec v Ježíše nevěří. Podle mě to může znamenat jednoduše to, že duch jako vítr vane kam chce, jak čteme v Janovi 3:8, a že duch dává dary, jak sám chce, jak čteme v 1. Korinským 12:11. I lidé, kteří se zatím nerozhodli přijmout Krista svými slovy, mohou být citliví na jeho tichý hlas a mohou tak dávat ovoci ducha ve svých životech prostor. Ovoce ducha uzrává v pravý čas. Jeho původcem je Kristus, Kristus v nás, a jeho smyslem je, aby se jedlo tam, kde po něm lidé hladoví. Boží lásku, radost a pokoj nikdo jiný než Ježíš nemůže dát. Skrze nás toto ovoce ale může skrze Ducha Svatého spolu s námi zavítat tam, kde ho lidé pořádně, ale hodně potřebují. Pro ty, kdo jsou v Kristu, jde o cosi běžného a samozřejmého. Nezapomínejme ale, že to musí jít samo od sebe, protože ovoce ducha je výhoda, kterou nelze vymáhat zákonem. Tuto přednášku bych rád zakončil takovou poslední myšlenkou. Jeden významný kazatel minulého století a osobní přítel Davida Wilkersona, Leonard Ravenhill, kdysi prý řekl, kde je příliš mnoho zralých křesťanů, tam to začíná hnít. A opravdu mluvil z osobní zkušenosti, kterou zažil i spolu s tím Davidem Wilkersonem. A já bych tady tuto myšlenku aplikoval i na ovoce ducha. My někdy v rámci našich sborů chceme mít tak krásné vztahy a všechno má být tak jakoby zbožné a posvěcené, až to vlastně přeženeme. A toho ovoce ducha tam máme tolik, že je to tam na hromadách a začíná to hnít. A tam, kde začíná ovoce hnít, to vám teda řeknu, tam to často není příjemné. Ovoce ducha musí být konzumováno a musí být neseno tam, kde ho lidé nemají. Ovoce ducha je tedy něco, co nás vlastně zve na misii. Zve nás to k tomu, abychom to ovoce nehromadili v nějakém místním sboru, kde je to na hromadě, tam to zhnije a obrátí se to často v pravý opak, jak to někdy vidíme v místních sborech, že tam, kde je mnoho zralých křesťanů, tam to začíná zahnívat. Ovoce ducha je tu proto, abychom to ovoce vzali a nesli ho k těm, kdo ho nemají, kdo ho potřebují a kdo skrze to ovoce mohou ochutnávat Krista, který je v nás. Ve 2. Korinským
Čteme: díky Bohu, který nás stále vede v triumfálním průvodu v Kristu a zjevuje skrze nás na každém místě vůni své známosti. Vůni toho ovoce ducha. Dobré ovoce je voňavé. Neboť jsme Kristovou libou vůní, Bohu mezi těmi, kteří jsou zachraňováni, i mezi těmi, kteří jdou do záhuby. Jedním jsme vůní smrti ke smrti, druhým vůní života k životu. Je to 2. Korinským 2:14 až 16. Pavel tady vlastně hovoří o samotném evangeliu jako o vůni. A já bych tady tuhletu metaforu vlastně spojil s tou metaforou ovoce ducha. Dobré ovoce je něco, co voní. Čerstvá jablka voní, pomeranče voní, hrozno voní, dobré hrozno tou svou vůní je snad ještě chutnější než tou svou chutí. Je to něco, co má určité aroma. To aroma se skazí, když se to nesní. Když se to nesní, ovoce ducha se skazí a už vůbec dobré není. Ale když se to voňavé podává, tak to je něco, co je dobré pro člověka, co člověk s radostí přijímá a konzumuje. Takže to je taková poslední myšlenka. Ovoce ducha je vlastně Kristovým dílem skrze Ducha Svatého v nás, protože Kristus je v nás. A je to něco, co má regulovat naše vztahy v místních sborech. A je to také něco, co nás podle mého názoru vybízí k misii a k evangelizaci, aby i ostatní mohli mít z toho ovoce ducha užitek. Děkuji za pozornost a zvu vás ke příští přednášce, která se bude zabývat dalším důležitým tématem v pavlovské pneumatologii.